Miláček dostal další svůj dárek k Ježíšku. Nikdo se k němu nesmí ani přiblížit, protože má novou hračku. Takhle je to každý rok už 13 let. Stačí nad ním stát a chtít mu ji vzít. Jenom na něj oba dva koukáme. Právě se podívejte, nikdo na něj nedělá nic zlýho, jenom na něj kouká. Hračku, dej nám hračku. Dej nám hračku. Dej nám. Málek, dej nám hračku svoji, tam máš to prasátko.